Zdravím vás z Českolipska. Na skalnatém vrcholku výrazné zalesněné hory sopečného původu nad městem Mimoň stojí zřícenina gotického hradu Ralsko. Je nejvýše položenou v Čechách a leží 696 metrů nad mořem. Hrad pochází pravděpodobně ze 14. století. Nelze zde vyloučit ani dřívější, nejspíš dřevěnou stavbu. Výklad doložený archeology uvádí na Ralsku v roce 1377 mocný rod Wartenberků v osobě Jana z Wartenberka, který vystavěl kamenný hrad místo původního dřevěného. Sloužit měl k ochraně a kontrole obchodních cest. Z půdorysného plánku paní Menclové je zřejmé, že východní strana hradu na obrázku vpravo byla chráněna výraznou štítovou zdí o síle přes 5 metrů. My vstoupíme brankou do předhradí. Před sebou máme torzo obytné věže čtvercového půdorysu, z níž se dochovala jen čtveřice nároží. Za další brankou se musíte po skále vyškrábat do prostoru mezi věžemi. Zde si z dochovaných zbytků zdiva dovedu domyslet nad skalním podložím vystavený palác, jaký zachytil na své precizní kresbě pan Jan Heřman. Z paláce se přes padací most vstupovalo do hranolové obytné věže. Chybějící schody nutí zájemce o vstup do věže se ke dveřím vyškrábat. Uvnitř zjistíte, že i věž stojí nalepena na skále. Za sucha po ní lze vyšplhat k nyní zamřížovanému oknu. Tato věž má velmi tlusté zdi. Prozradí to jak chodbička skrz stěnu k někdejšímu prevétu v horním podlaží, tak i místo pro lavičky na bocích okna o patro níž. Krb bude pravděpodobně výsledkem necitlivých stavebních úprav v první polovině 20. století, které narušily autenticitu původní stavby a stížily historický průzkum. Z toho důvodu jsou u této zříceniny prameny informací omezené a nahrazují je různé pohádky, pověsti a legendy. Archeologický průzkum v roce 2014 prokázal, že původní rozloha hradu, včetně opevnění, byla daleko větší, než se dosud myslelo. Hrad je chráněn od roku 1965 jako kulturní památka. Oblast byla součástí vojenského výcvikového prostoru Ralsko, zabraného v roce 1969 sovětskou armádou, která zde působila až do roku 1990. Na hradě v době jejich přítomnosti údajně schořela vyhlídková věž. Nyní je hrad v soukromých rukou. Státní podnik Vojenské lesy a statky České republiky, který pozemek s hradem vlastnil, ho v roce 2012 prodal rodáku z Mimoně, panu Milanu Bajerovi, který přislíbil zachovat hrad veřejnosti přístupný. Návštěva zříceniny je atraktivní. Je odtud nádherný výhled a za pěkného počasí je vidět i ještět nebo třeba bezděz. Pokud se tu ovšem nechcete tlačit z davy návštěvníků, doporučuji si přivstat.